Ahoj dámy a pánové, mě jmenuje Rožo Magmety a já vás zdravím u další recenze módu. Tento mód se jmenuje Parachute Mode, neboli padák. A jako první si, hele, to je vesnička. Ukážeme, jak se to kraftí. Kraftí se to následovně kraftčáku. Potom takhle ten padák vypadá. Velmi jednoduché, seskočíte, zmačnete pravy, padák se otevře. Padák u mě zatím měl vždycky jinou barvu. Když mačknete X, klesáte rychleji. Shift jdete ještě rychleji. A když mačknete V a mezerník, začnete stoupat nahoru. To je asi, když mačknete zase Shift, tak jdete zase dolů. Tohle je nejlepší padákový mod, který jsem kdy viděl. Velmi ho doporučuju, zatím se mi líbí. Předtím jsem, když jsem to testoval, měl jsem růžovou barvu toho padáku. Je to hustý. Můžete se takhle lítat, můžete to používat k čemukoliv, třeba i když někde stavíte a chcete si skočit dolů, tak prostě vezmete si svůj padák sebou. A líbí se mi, že tam, kde se díváte, tak ten padák se tam zatím otáčí. A pokusíme se s tím teďka přistát. Takže... A trošku zahalené tam je, ale tohle je docela hustý sít, je to náhodně vygenerované, toto nevím proč to dělám, takže shift. A jsme na zemi. Takže to je asi teda všechno, zprav se rukou, všechno pro tento díl, já doufám, že se vám líbil, je to kratší, ale jelikož to teďka budu dělat každý týden, tak si nemůžu moc vybírat v modech, protože je prostě, není těch obsáhlých, není zase tak hodně. Takže pokud byste chtěli, napíšu vám, no, můžete se kouknout na sít. No počka, vlastně ne. Takhle. Sít. Tak, tohle je sít. Takže se můžete obsat a pokud se vám tato recenze modu líbila, nezapomeňte ji olajkovat. V případě hodíte nějaký ten koment, třeba smajlík. A... přidat i klidně video do oblíbených, tak mé jméno je Rožnovák Mety a já se s vámi loučím. Čau.